taky 50 kůží, když se nejde hejtlo. Dobrý.
balon, je tam vidět. Jo, je tam balon na střeše. Já s tímhle nepůjdu tam. Já bych nejsou žebříky, ale zase tady tam. Vyškolil, ha. Já víš, že to bylo vidět, já jsem si to chtěl zkusit. Dobře, tak to je to.